Jahu Kamila z DTE prosil trenérem. Jirko! A hned! Sekundanti, ring volný, prvé kolo. Jirko, a hned! Dělej, hned! Ej! Dolů, Jirko! A první počítání. Jirko, znova! Znova, Jirko! Je zhulený! Znova, Jirko, dělej! Nečekej! Dělej znova, Jirko! Dělej! Však dává hlavu dolů! Dělej! Nečekej! Dělej, Jirko! Dělej, běž do něho! Znova, dělej! Dělej! Brády dolů! Nečekej! Dělej! Dělej, běž do něho! Neustupuj! Dělej, Jirko! Dělej! Běž do něho, dělej, zatlač do něho! Jirko! Brády dolů! Přitlač! Dělej! Dělej, Jirko! Dělej, běž do něho! Dělej! Nečekej do něho! Dělej! Tlač ho! Dělej! Levý jak zadní! Výborně! A teď! Nečekej! Tělo pracuje! Jirko, brádu dolů! Ruce nahoru! Dělej! Hop, prava! Hop, to je ono! A znovu prava! Dělej! Bíro! Nečekej, Jirko! Dělej! Jirko, nečekej! Jirko! Raz, dva! Dělej! Teď! Nemůže, Jirko! Volejme se! To je ono! A znovu! Lokokrál oznámil první. Dělej, Jirko! A hned! Hned, dělej! Nemůže, Jirko, nemůže! Dobře! Brádu dolů! Jirko! Brádu dolů! Jirko! Brádu dolů! Dělej! A zadní! Šlapej do něho! Neustupuj! Dělej, Jirko! A teď! Dělej! Však dává... To je ono! Pojď, Jirko! Znovu! Prava! Leva, prava, dělej! Pojď zvedá, jde po spodku! Však dává fácky! Musí makat! Jirko, pojď! Za ním, prava, hop! To je ono! Brádu dolů! Tělo pracuje! Brádu dolů! Musíš uhnout! Uhnout na úvodí! Leva, prava! Dělej! Leva, prava! A hned! Dělej! On je po spodku, Jirko, sleduj! Zadní! Pěkně! Po spodku budí! Zvětilo! Hej! Hodí Jiřík! Kamile, už nemůže! Jirko! On ti jde po spodku! Hej! Jirko! Kryj si spodek! Dobrý! Neustupuj, Žulier, vědě! Jirko, kryj si spodek! Spodek, zvedák, pojď! A hned! Pěkně! Jirko, pojď! Leva, prava, Jirko! Brádu dolů! Jirko, brádu dolů!
Vyžene potom. Dej mu tam ten zvedal. Pěkně. To je ono, jede. Fackuje jak... Ano, to je ono, znovu. Ano, znovu. Však dává hlavu furt dolů. Zvedáky pojď, zvedáky. Levá, pravá, dělej. Naskoč, naskoč, dělej. Zvedák. Dělej. Znova Jirko. Do strany. Levá, pravá. Do strany, Jirko. Závěr, dělej. Závěr, výborně. Vidíš to? Výborně, to je ono. Jej! Hodí mu Jiří! Ujni. Dělej, to je ono. Kamile, pravá po braně. Bradu dolů, Jirka. Bradu dolů. Kamile, pravá nahoru. Hop, jede. Znovu, to je ono, znovu. Ujni, jede, dobrý. Výborně, znovu. To je ono. Však fackuje. Heďo, Jirko! Výborně. Zadní Kamile, jede. Bradu dolů. Jede, Jej! výborně, Kamile, výborně. Výborně. Válka skončil na body a na body podle výkonu a rozhodčí vítězí Roh Modrý, Jaha Kamil, DT Prostějov. Tak toho posekali.